Upřímně, jestli tě baví firemní školení, tak si buď školitel, nebo lžeš. Známe to všichni. Každý předstírá, že dává pozor a všemu rozumí. A čas utíká. Nikam. A to nejděsivější? Ve finále si z toho člověk odnese tak půl. V tom lepší případě. Tohle opravdu nedává smysl. Proč to dělat pořád stejné? Pojďme to rozseknout. Máme řešení. Tohle je PR Education. Místo pasivního poslouchání aktivní zážitek. A místo nudy hra, která tě opravdu něco naučí. Kurzy si přizpůsobíš a výlet zůstanou u vás. Školení může být buď čas strávený se zatnutými zuby, anebo investice, která fakt funguje. Dlouhodobě. Konec nudných školení. Začněte ještě dnes.